Tady... No, dobrý den, tady David Kovařík, narozený 9.6.94. Ano. Já jsem se chtěl zeptat, nevíte, proč je tak strašně sedí koule? Já jsem si svetoval nějaký sračky v jednom podniku a... No, tak to vám rád odpovím samozřejmě, protože jste fetoval nějaký sračky v nějakém podniku, tak proto vás sedí koule. Uravida, přátelé, já vás zdravím, metr pár na nový video. Vítám vás u 19. dílu zábavně naučného pořadu Fetujeme s Vítkem. Skončily prázdniny, takže je čas vrátit se do lavic, začít rýsovat, malovat a dělat všechny tyhle kreativní činnosti a hlavně začít studovat a soustředit se a něco budovat. Aby z vás něco bylo. Kdo neznáte tenhle pořad, věnujeme se tady hlavně fetování, ale taky vzdělávání a seberozvoji, takže se podívejte když tak na předchozí díly a samozřejmě dejte odběr, aby vám neuniklo žádný další video a dejte like, abyste mě motivovali k tomu, aby vycházely videa další z této série. Takže jasné, někomu se třeba nezdá název fetování, říká si fetování, co to je? To jsou takový ty lidi, co si cpou něco do zadku nebo do nosu nebo tak. A já už jsem to vysvětloval teď v prvním dílu, že je to vlastně jenom slovo a každý to slovo chápe nějak jinak, ale říkal jsem, že fetování je normální činnost, jako třeba sekání zahrady, někdo může fetovat třeba sběratelství, nebo dneska dám příklad, dneska ráno jsem jel se svetovat, potažmo svetovat, jel jsem se očkovat, ale jak jsem ráno jel, protože jsem trošku spěchal, tak jsem se úplně plně soustředil na tu jízdu. Úplně jsem slyšel ten motor, jak za mnou hučí, slyšel jsem Grétu, jak brečí, úplně ty vodopády slz, jak je nasraná, úplně takhle do toho ten nasraný motor. A plně jsem se soustředil na vozovku, bylo krásně, vycházelo slunko, nebo slunko už vyšlo, ale bylo takový jako hezký ráno. No a pak jsem se na to soustředil, protože jsem měl takovou zatáčku, kde jsem minule se zase tak nesoustředil a trošku jsem z ní vyletěl. O tom můžu zase povídat v jiném videu, protože lidi říkají Vítku, jak jsi tam mohl vyletět, když tam nebyla žádná zatáčka? Já vám to vysvětlím. Já jsem vyletěl proti směru a to auto se celý otočilo. Tím pádem, když ho vyfotíte, tak ono tam ta zatáčka není, protože je z druhé strany. No ale to jenom, že někdo měl s tímhle problém. Tak jsem tam mohl vyletět, ono se dá vyletět takový normálně na rovné cestě, jako to neříkám, jako dá se, ale dal jsem to jen jako takový příklad, že jsem se dneska dostal takový do toho stavu flow, fakt jsem si to užíval, tu jízdu a tak. No, takže to jsem třeba nazval jako fetováním, nebo když někdo fakt dělá činnost, která ho baví. Ale jasně, bavíme se tady spíše o užívání psychotropních látek a látek měnících vědomí. O tom je především tenhle pořad, jenom abych to uvedl na pravou míru, že některý lidi se trošku mají ty pojmy zmatený a samozřejmě někdo by to napsal, že fet je jenom pro lidi, co užívá amfetamin, protože v kořenu slovu amfetamin je fet. Podle mě tohle je třeba naprostá píčovina. Ale klidně napište do komentářů, co je fetování pro vás, co nejraději fetujete a kdy jste naposledy fetovali. A pomalu se můžeme přenést k meritu tohoto videa. Tohle video bude spíš taky obecnější. Chtěl bych tady apelovat a říct nějaké zkušenosti, protože lidi mi říkají, Vítku, jak to děláš, že celý den fetuješ, celý den, no, od rána do večera a celý život a pořád tak nějak jako můžeš přemýšlet. Vypadáš i docela jako, že by si zbalil ještě nějakou tu dvacítku. Jo, já si myslím, že bych mohl, jo, kdybych měl ještě ty horní zuby, takže bych mohl klidně zbalit nějakou dvacítku. Jo, takže si nepřipadám jako, že bych vypadal jako staře. Jak to děláš prostě? My jsme ve škole nám říkali, že když budeme fetovat, to v životě nikam nedotáhneme, budeme chudý, budeme blbý a tak, no. A ono to nějak nevychází, ty vole, Vítku, ty celý život fetuješ a chudej úplně nejseš, blbej trošku, jo. Ale pořád nám to nějak neštimuje. Jaký na to máš recept? No já vám to řeknu jednoduše, je to úplně stejný, jako když děláte jakoukoliv činnost. Musíte u toho občas přemýšlet, mít nějaký zásady, pravidla a ať do sebe vpravujete jakékoliv látky, ať se, co se týče potravin či drog, tak musíte asi předtím, než to do sebe vpravíte, tak za prvý si uvědomit, co do sebe vlastně dáváte, jestli to je to doopravdy, co si myslíte, že do sebe dáváte, a jaké by to mohlo mít důsledky. No, když budete takhle trošku přemýšlet, tak určitě snížíte riziko užívání drog. Protože si můžete říkat, co chcete, jestli jste nějaká učitelka nebo nějaká podobná paní nebo nějaký podobný chytrák, tak drogy mezi náma všude jsou, v celé společnosti, mezi mladýma, mezi staršíma, mezi starýma a budou tady vždycky. A to nejlepší, co my můžeme udělat, protože nikdy nevymítíme, ani to nemá žádný smysl, je snížit riziko jejich užívání. Respektive snížit ty dopady na zdraví jednotlivce,
když je užívá. No a to může každý nejlíp udělat sám, protože nikdo to za nás neudělá. Když někdo taky chce přestat s něčím, tak taky to za nás nikdo neudělá. Vždycky to musíte udělat sami. A když chcete sehnat FET, tak to taky za vás většinou nikdo neudělá občas, jo, ale často taky ne. Protože někdo si myslí, jako, že když se zakážou všechny drogy, tak jako, že pak tady nebudou ve společnosti. Nikde tak to nefungovalo. Podívejte se na prohibici ve státech, podívejte se vlastně na jakýkoliv tady ty zákazy, tak to prostě nefunguje. A akorát se tím ubližuje mnohem víc lidem. Jak prostředníkům při té distribuci, tak v konečném důsledku i těm koncovým zákazníkům, protože se to řídí všelijakýma sračkama a nemá to vlastně žádnou kontrolu, nic. Takhle to prostě dopadá, jako válka proti drogám nefunguje, to asi většina z vás ví, ale tak. A teď na úvod vám pustím takovou kratší přednášku od paní profesorky Gerisnové, aby jsme si nějak ujasnili vlastně, jak vznikl náš život a od toho se potom odvíjí všechno. Vymysleli Charles Darwin a celé se to odehrálo asi takhle. Na počátku jsme všichni byli ryby a plavali jsme ve vodě. Pak se dvěma rybám narodilo postižené dítě. A to bylo jiné než ony, ale přežilo. A tak ta postižená ryba splodila další postižené ryby. A pak jednoho dne potomek téhle postižené ryby vylezl z moře na zmutovaných ploutvích a měl anální sex s veverkou a splodili tohle. Postiženou žaboveverku. A ta měla postižené dítě, které bylo opicorybožábou. A opicorybožába měla anální sex s opicí. A tak se narodilo zmutované postižené dítě, které opíchalo jinou opici a tak jste vznikli vy. A to je celé. Jste postižení potomci pěti opic, co měli anál s žaboveverkou. Blahopřeji. Musíme si uvědomit, že jsme vlastně něco mezi opicí a robotem. Nebo zvířetem a robotem. To znamená, že jsme na jedné straně ovládaný jednoduchýma primitivníma pudama. Když vidíme prostě třeba pěknou samici, tak se nám zatemní v hlavě. A nebo když se lekneme něčeho, tak zase zdrháme, nějak nepřemýšlíme. A vlastně necháme jednat za sebe naší hlavu a vlastně to nemůžeme nějak ovládat. Jestli jsem opice, tak se můžu jako opice chovat, ne? Proboha, co to děláte? Neptej se mě, jsem zastraná opice! Ale na druhé straně jsme zase jako máme nějakou vůli a tak, to je jedna věc. Ale druhá věc je, že jsme vlastně jenom takový zhluk nějakých chemických píčovin, molekul, neurotransmiterů, přenašečů. A pak v neposlední řadě taky jsme plný bakterií, které vlastně nás taky ovládají. Prostě naše střevní mikroflora, všechny tady ty věci, co máme v sobě, tak vlastně od toho se potom odvíjí i naše duševní zdraví a celkově naše nějaké rozpoložení a naše chemická rovnováha v mozku a všechno. No, to je jedna věc, ale takže ve výsledku vlastně je to hrozně jednoduchý, ale zároveň hrozně složitý. Ale pořád se tady na nás chrlí spousty píčovin, jako metr pár na hodinky, milion TikToků, všeho možného, ale ten mozek je vlastně furt téměř stejný, jako měli naši předci, který prostě se šustili na stromě a byli rádi, když si zapálili svíčku nebo něco. Tím pádem v dnešní době nejenom, že lidi fetujou látky, jako je kokain, což je velice špatné, MDMA, což je o něco lepší, pikain, a nebo další látky, tak už jenom tady ty digitální sračky, ten TikTok, já to znám sám, já jdu ráno na hajzlu a jedu, jo. No a to vám vyjebe prostě hladinu dopaminu, to jste určitě slyšeli. Další látky vám zase vyjebou ten serotonin. No a pak se nemůžete divit, že se cítíte na píču. Paní Gerisnová, to je příliš velké zjednodušení. Jo, jste buzík. Pokračujte. Většina lidí taky špatně spí, což vám k ničemu nepomůže. A ještě vám to dojebe víc. No a potom mají lidi deprese, úzkosti a všelijaký další problémy. Já s tím bojuju taky, neříkám nic. Jenom je důležité si to uvědomit. A je důležité si uvědomit, že to nedělají jenom nějaký drogy, jako jak vás budou strašit ve škole, nebo vaše rodiče vám budou říkat, hele, když budete fetovat, je to hrozně špatný, ale tady máš tablet, vole, a běž si ho vyhonit na hajzl. Tady ty všelijaký vlivy digitální sračky a špatný spánek vám dokáže skurvit život mnohem víc, než pořádný fetování. A to myslím bez nasázky. Tím nějak nezlehčuju jako účinek drog, že vám může taky pěkně rozhasit, nebo může. Za prvý většinou to souvisí s tím, že člověk špatně spí. Většinou, když prostě znáte to, jdete na party nebo něco, sežerete nějaký prášky na hraní, no tak jedna věc je, že vám vyplaví ty neurotransmitery, ty prášky na hraní, ale druhá věc je, že nespíte, takže dojde ke spánkové deprivaci. Takže fetujte přes den, to je moje rada první.
To si vemte z dnešního videa. A tak no, takže třeba je se nad tím zamýšlet. No ale o čem je teda to video dneska? No přece o nootropikách. Takže se mrkneme na tuhle skupinu látek. Další filozofické řeči budeme řešit ve dalším videu, pokud chcete, teda napište dolů. Pokud chcete další filozofické řeči, napište to dolů do komentářů a přesuneme se teda k tomu jádru tohoto videa. Tak, co je to nootropikum? Přečtu to z Wikiny, abyste neříkali, že jsem zase jako nějaký všeználek, jak tady machruju. Nootropika, označovaná též jako chytré drogy, jsou drogy, léčiva, potravní doplňky nebo funkční potraviny zlepšující schopnosti lidského myšlení. Závorka, funkci a kapacitu mozku. Slovo nootropik bylo poprvé použito v roce 1964 Rumunem. Pičo, tak to nevím, jestli to je dobrý slovo. Vychází ze starořeckých slov nos, česky vnímání, a tropein, znamenající otočení, ohnutí. Vlastnosti. Hlavními vlastnostmi definující nootropní látku jsou rozšíření alespoň pod určitými podmínkami, přírůstku z procesu učení i rezistence naučených chování proti faktorům, které je mohou poškodit. Usnadnění toku informací mezi oběma mozkovými hemisférami, částečné rozšířené obecné ochrany mozku proti fyzickým či chemickým poškozením. Zvýšení účinnosti korových a podkorových kontrolních mechanismů. Absence negativních efektů psychotropních látek. Takže tohle píšou na Wikině, no. Ach, a nootropika jsou široká skupina látek. Ta definice není podle mě úplně přesná, protože někdo do toho řadí některé látky, které já bych do toho úplně neřadil a nedá se to přesně definovat. Ale ve zkratce jsou to přípravky, které vám zlepšují funkce mozku, komunikaci mezi hemisférama, ale taky by měly mít protektivní účinek a jakože ochranej pro ten mozek, ale celkově by to mělo zlepšovat věci, jako je paměť, soustředění a vlastně všechny takovýhle věci, co se týkají výkonu mozku. No a v dnešní době chtějí být všichni hrozně výkonný, dělat hrozně moc činností, zároveň si hrozně užívat. Tím pádem drogy jsou všude, jako jak ty stimulační. Lidi do sebe lijou litry kofeinu, lidi do sebe perou tuny kokainu. I takový lidi, do kterých byste to vůbec neřekli, nebo asi řekli, protože je znáte, jenom to neříkáte na veřejnosti. Ale však vy víte, vy uličníci, jen se šáhnete do svědomí a do pytlíčku. No, takže se pak ty lidi diví, že mají nějaký vyhoření a že jsou úplně v prdeli. A tak, to je jedna věc. Ale tak jako spousta lidí to taky jako nějak zvládá. A přemýšlím nad tím, omlouvám se za to vrzání. No jenom vlastně všechny stimulační drogy fungují tak, že vám vezmou nějaký, dejme tomu spodní, se tomu říká spodní zásobárny energie, ty se vyplavějí, no a potom přichází takzvaný dojezd neboli útlum. Avšak oproti stimulantům, oni jsou nootropika a pak jsou takzvaný pikotropika. Třeba když si dáte třeba piko, tak se vám taky jako bude psát dobře úkol, no ale pak druhý den už se vám tak dobře nebude psát ten úkol. A tam je ten rozdíl, že ty nootropika fungují dlouhodobě a neměly by mít vlastně žádný vedlejší účinky. Proto říkám, že to je taky sporný, protože někdy se do toho řadí věci, které bych tam úplně neřadil, anebo jedna složka třeba, já nevím, z čaje je nootropikum, ale pak to obsahuje zase kofein, což nootropikum není. A nebo je to na každém, jo, ale ve zkratce se jedná o věc, tady o ty látky, co jsem teď řekl. Já s tímto experimentuju, já se říct nějak tak hodně dlouho. Na výšce, co jsem žral, tak byl piracetam, to je asi takový nejznámější běžný nootropikum a přišlo mi, že to fungovalo jako. To je jinak prostě na léčbu retardů, no, jakože potom jsou nějaký nootropika, co jsou vyloženě jenom na předpis. Překonáme hranice lesbického styku a budeme šňupat catpis na předpis. Takže léčba Turetova syndromu může začít. V hlavní roli otec příroda a jeho lékař Vít Lesbáčka. A kámoš měl úraz na tom na motorce, tak používal tohle, no. Je jich spousty. A lidi to používají přesně tak na to, co jsem říkal, prostě na zvýšení motivace, snížení nějakého stresu nebo překlenutí nějakých takových období. Pak jsou takzvaný adaptogeny, což vlastně je podobný jako nootropika, že se dokážete adaptovat na to stresové období a celkově nejste potom takový nasraný, vznětlivý. Já sám teďkon žeru tady nootropy každý den.
nějakou dobu a měl jsem teď takový horší období, protože jsem měl jako to, jak se to říká, rozešel jsem se s dívkou nebo ona se mnou. Takže si potřebuju tak trošku vyklidnit, takže používám tohle. A jakože dost mi to pomáhá, si myslím. Snažím se teď stříhat, být nějaký kreativní, můžete si všimnout, jak jsem to tady hezky připravil, ne? Teď jsem těch tabletek sežral asi 6, jen tak na zkoušku, jak to bude makat. Protože oni fungují jakože, záleží, co to je za látku, jo? Ale některý fungují okamžitě, ale samozřejmě je třeba to užívat delší dobu a potom vás to vyladí. Jako oni základní věci, co vám to udělá, tak vám to, vy máte nějaký základní prostě baseline u těch neurotransmiterů, serotoninu, dopaminu. A někdo to má blbý a má to prostě nízký pořád, takže má deprese a prostě je furt nasraný. Někdo zase přirozeně to má lepší. No a pokud chcete, aby ten váš mozek fungoval, je třeba mu dávat pořádný krmení, pořádný palivo a nějak se o něj starat. Takže já třeba žeru hrozně moc hořčíku, B komplex v papírkách třeba a další věci. No je fakt poslední dobou se na to tak nějak dávám bacha a jako celoživotně experimentuju s různýma věcmi, ashwagandha, maka, takovýhle všelijaký hovadiny. A hodně z toho jako funguje, samozřejmě něco může být placebo a hrozně moc záleží, v jakých to tam je formách. Třeba s tím hořčíkem, naprostá většina hořčíku, co se prodává, jako takhle, já nevím, někde v supermarketech nebo i v lékárnách, tak vlastně elementární hořčíku tam je hodně, ale vlastně ho vůbec nestřebáte a nevyužijete. A taky to i s vitaminama i s dalšíma věcma, že vlastně to vaše tělo není schopné zpracovat. O tom třeba si můžeme pokecat příště. No ale zpět k těm nootropikům. To používá spousta lidí z mého okolí, co mají firmy nebo takhle, tak to používají dlouhodobě, někteří s tím taky experimentují a tak. A já se o to vlastně zajímám celoživotně. No a můj kámoš, respektive mý dva kámoši, Slavo a Maťo, tak jsou to sice Slováci, ale na to, že jsou to Slováci, tak připravil tady ten skvělý produkt, respektive Maťo, který se v tomhle tom orientuje a prostě dlouhodobu to zkoumá a vytvořil takovouhle krabici, kde připravil, kolik jich tam je těch přípravků, asi 10 látek, který vzájemně působí synergicky a jsou dobrý na mozek, no. Tam jde o to, že všechny tady ty látky si můžete koupit jakože zvlášť, ale kdybyste toho koupili zvlášť, tak budete mít 10 takovýhle krabiček, plus ještě tady to je jako, že to je pěkně namixovaný, že to funguje synergicky. A fakt to funguje, no. Takže tak. A proč to říkám? No říkám to zaprvé proto, že v tom mám sám zainvestováno a že to jsou mý dobrý kámoši. Takže kvůli tomu to vlastně propaguju, jo. Ale druhá věc je, že to sám na sobě testuju nějakou dobu. A jsem s tím spokojený, no. A musím říct, že to fakt funguje, pomáhá mi to se soustředěním při střihu mých videí. A tak celkově, ono to hrozně je znát podle toho, jak každý to ucítí jinak. Jo? Jsou lidi, kteří jsou hrozně citliví i na jiné látky, že znáte to, ne? Že některý lidi z okolí si dají prostě něčeho trošku, lítají vystřelený, úplně šťastný. Někdo to cítí míň, ale právě tady u toho, čím víc vlastně máte víc mozek v prdeli, tím to ucítíte, protože ucítíte ty změny. No? A samozřejmě je to různý, no? Je to různý, chce si toto dávkování vychytat. Ale říkám, já jsem tady s tím spokojený. No a těch nootropik je samozřejmě celá řada. Klidně napište do komentářů, který za vás jsou ty nejdůležitější, co je za vás jako k hovnu a tak. No a dneska všichni řeší dopamin, serotonin, což je samozřejmě dobře, ale jak jsem říkal, jsou tady i další neurotransmitery, jako například acetylcholin, jehož prekurzor je cholin a tenhle ten neurotransmiter slouží k tomu, že vám to přenáší vlastně jako spousty jako věcí v nervové soustavě, ale vzruchy třeba z ruky, když šáhnete někomu třeba na ucho, tak vlastně budete cítit tu ruku pomocí tady toho. Ale zastává to všelijaký další funkce. No a prekurzor toho je vlastně tady alfa GPC, co je v tomhle. A tak, no celkově tady to složení je zajímavý, ale nebudu to tady úplně přesně rozebírat, to se když tak přečtete na internetu. Jenom říkám, že dlouhodobě to funguje a obecně tady ty věci fungují dlouhodobě, že vám to hodí nějak vyrovná ty hladiny neurotransmiterů a nebudete potom podrážená píča, co má písek ve vagíně, chvíli brečí, chvíli nebrečí a tak. Já jsem jako podobná píča, já neříkám nic, jenom se s tím snažím nějak jako fungovat a nějak to regulovat. Takže tak no.
Takže klidně napište do komentářů, jestli využíváte nějaké takové přípravky, nebo co si myslíte, že je nejlepší, nebo jestli to je jako nějaký podvod, si myslíte. A uvidíme se u dalšího videa. Tohle bylo takový obecnější, dlouho jsme se neviděli, takže jsem s váma chtěl spíš tak jako pokecat a připomenout si, že jsem ještě tady, že pořád žiju, že jsem se ještě neufetoval k smrti. A napište klidně, o čem byste chtěli další video, o jaký látce, tady to, jak říkám, bylo taky obecnější. Jinak samozřejmě, kdybyste to chtěli zakoupit, tonotropy, tak cestopis 10, všechno malým, s dvěma S, cestopis SS 10, odkaz je dole v popisku. A mějte se krásně, uvidíme se zase u dalšího videa, pondělí nebo v úterý, ne, v pondělí nebo ve čtvrtek, no, jsem říkal, takže tak. A pokud se vám video líbilo, dejte samozřejmě like, pokud se vám nelíbilo, dejte odběr a co si o tom myslíte, napište do komentářů. Zdarec Saranec. 11.11. Vás světě koule, mi zase bolí huba, já mám dráty v hubě, ono se to odborně jmenuje rovnátka a mě se to tam nějak pochroumalo a zaháklo se mi to, takže já bych přál, aby všichni rybáři nosili povinně rovnátka, aby viděli, jaký to je tahat tu rybu za tu hubu, protože to mám stejný pocity, takže jsem teď poprvně pochopil kapra a štíku, kterou někdo tahá za tu hubu ven z té vody, je to hrozný, takže rybáři, nasaďte si rovnátka, ty háčky si tam dejte trošku, jako to mám teď já, a třeba ty ryby přestanete chytat.